Takže dobrý den, dneska budeme natáčet o křečku. Máme křečky, jednoho, to dělám, jednoho, druhýho. A tady máme pelíšek pro našeho pejska Axika. Teď chceme vybrat penízky. Jedna, dej nám tu peněženku. Jedna, tři nám stačí. Proč jsem to slibla? Tak, tři nám stačí. Můžeme jít k pokladně a zaplatit. Máro, pojď. Nebo čekaj, jo, jdu. Dobrý den. Tašku? Ne, nemusíte. $2.